První věc. Nikdy se vašeho dítěte neptejte na známky. Mohlo by vám to zkazit náš hnusnej škaredej den. No tak kde je? Už jde. Ahoj senátore. Ahoj mami. Tak co známky? Dostal jsem... dostal jsem vzájem z výtvarky z pracovních činností. No. Představ si to, ten spolužák Franta, jak jsem o něm povídal. No. Normálně, on dneska udělal hroznou blbost. No, kam jdeš? Kam jdeš? Co za do koše? No, ukáž mi to. No, ukáž. Ty dostal 5 kol matiky, já tě zabiju, pojď sem. Co pak bychom se to včera neučili? Já jí Pojď sem. Druhá věc. Nikdy vašemu dítěti nesvěřujte kapesní nožík. Tak kde je ten senátor? Čau. Ale prosím tě, já ti tady chci jenom něco ukázat, jo? Koukej, jo, počkej, jsem se to tady schoval. Tak, takže kdyby tě někdy někdo přepadl, tak tady máš kapesní nožík, aby ses mohl ochránit. Ale zakazuju ti a říkám ti, hlavně to neskoušej po nevinných lidech, jasný? Jinak to bude pěkný problém. Budeš to určit ty. Tak já si jdu hrát, tak čau. Čau. No. A já jsem se pořezal. Ježiši, co se ti stalo? Já jsem se pořezal. A co? O ten nožík? Franta by řekl, že to modrý, co mám na ruce, že to je něco hnusně, tak já jsem si to chtěl říznout. Ty vole, nevěř tátovi, teď nás chtěl zabít. Aha. Tak pojď. Pojď dovnitř, já tě ošetřím. Počkej, že si zeptám na otázku. A neskoušel jsem na nevinný lidi. Ne, zkoušel. Slibuju. Dobrý. Tak já jdu, jo? Tak se jdeme kouknout na Frantu. Co s tím? Tak se jdeme kouknout na zprávy. Mami, počkej. Můžu si vzít tu lopatu a tu tučku a ten pytel, co mám venku? A na co? A na co si chcete hrát, ne? Já chci pomáhat kamarádovi s převážením uhlí. Jo, tak běž. Jo, tak já jdu. Běž. Tak se jdeme kouknout na zprávy. Zvláštní zprávy. Dnes se stala dneska ubili k smrti jednoho cápka a zabili ho tímhle s tím švýcarským nožíkem. Co to? Po nich teďka pátrá policie. Hrozí jim až 15letý vězení. Co to? To si děláš? Synu! Kde seš ty Já tě dostanu. Ty 15 let, budeš tam 40 ty Kde seš? Počkej, až ti najdu. Ty hajzle jeden. Pátá věc. Nikdy, ale fakt nikdy vašemu dítěti nesvěřujte barák, když mu alespoň není nad 10 let. Teda nad 13. Hele synku. Neříkej mi nic, mám na SpongeBoba. Hele, řeknu ti to takhle. Já teďka potřebuji jít nakoupit a svěřuju ti na hodinu barák. Neuděláš tady nic. Koupíš bez kubího kyslíky? Jo, koupím, ale nic tady neuděláš, doufám. Ne. Dobře, tak já se za hodinu vrátím, jo? Tak ahoj. Jo, čau. Tak se vrátím v pohodě. Už je pryč, výborně. A ty buď ticho, že s tím se udělal. Podívám se, co tady přede mnou celou dobu tak krajilo.
Co to je? No, musím si to pustit. Dvaka. Nejde. Už vidím, tady si to pustím. Tak, jdeme se koukat. Tak nakoupeno máme. A já se jdu kouknout domů. Vidí to. Ano. Ahoj synku. Ahoj. Co tady já to prase? Co? Jsi mi nenechal ani na večeři, já jsem se ho chtěl opít. No takhle, dobrý. Tak to bude můj nový kamarád. No co jsi tady koukal? Na nic, a mě nepoužij televizi. Alíku, na co jsi koukal? Na péčko. Cože? Co to? On objevil moji starou sbírku, co jsem koukal na 18 let. Jsem? Ty jsi otevřel moji krabici, já tě dostanu, ty aj... Pojď sem. Já sakra jsem spadla do vody. Ty haj... Pojď sem. Dělej, pojď sem, a mám tě. Nech mě. A mám tě. Šestá věc. Ujistěte se, že váš syn neposlouchá nějaký vulgární písničky. To slyším. To je dobrá písnička, to je hodně dobrá písnička. To je dobrá písnička, to je dobrá hodná. Ach, A, synku, co jsi tady poslouchal? já jdu na záchod. Synku? Tak se koukal na ten kon. Co to je? Rytmus čutí. Posíláš. Ty posloucháš takovýhle písničky? Kde seš? Kde seš? No to se zdrhnu z domu. Však já tě dostanu. Kde seš? To je pro nějaký jídlo. Kde seš? A tady seš! Pojď sem, už tě mám, ty haj... Tady dostáváš vařečkou, ty zmrt... Hen? Drž. Já skočím. Ne, neskákej. Mám tě, chytám tě a pojď. Tak držím tě. A pojď sem. Tohle budeš muset vysvětlit, chlapče. Tak jdeme. Co to je, jako, čutí je rytmus, jako, co to je? To je pro tebe. Ty posloucháš jako tohleto, jo? Ty posloucháš tohle. Jo, Proč třeba neposloucháš, já nevím, proč neposloucháš Zlatokopku? Proč posloucháš Čutí jebe, ty to už dneska někoho nezajímá. Pusti Zlatokopku, to je lepší. Ne. Ty hajzl... Tebe. Ty daj zamknu. Já za to kopce nechci vidět tebe, mami. A zmátím tě. Tak tě zamknu, hajzl. Tak dobrý. 7. věc. Vždycky si zamykejte váš balkon. Ahoj. A pak jdeš? Pro jídlo. No. Tady si něco vemu. No, tady jsem si vzal nějaký křupky, tak já jdu. Jo. Počkat, tam zamknula jsem vůbec balkon. Můžu se podívat ještě rychle. Jo, dobrý, tak já ho zamknu. Vlastně my nemáme dveře ještě, si musíme pak počítat. Ještě, že to můj syn neobjeví, doufám. Co tady děláš? Vypadni od to! To jsi neměl objevit, vypadni! To je moje soukromí, táhni! Zpětuj svý svědomí, že jsi to našel.
Ajzlu. Už tam vůbec chodí. 8. věc. Vždycky vaše dítě musíte volat na oběd hlasitě. Tak dobrý, tak jdeme. Jo, to je dobrý Marcos, to je dobrý. Krištůvku, jídlo. To je dobrý Marcos. Dobré, to je dobrá píseň. Krištofe, jídlo. To je dobrá Vole. píseň. Co, neslyší nebo co? Krištofe, jídlo. Jsi snad hluchý nebo co? Upak. Jídlo, jídlo. Co to dělá? Jídlo. Jídlo. Jsi hluchý nebo co? Co za přece říkám tím nejvyšším hlasem, koukej. Jídlo. Co bude k jídlu? Sekaná. Jako... A kde? Vlastně nevím. No jen zapojit ven. A tak něco nakoupit a přijď. No dobře. A poslední, 10. věc. Nikdy s vaším dítětem nehrajte na schovávání. Jo, zabil. Jo, dobře. Ach jo, je to lidí. Jo, ahoj. Ahoj, prosím tě, ty zase hraješ tyhle ty své krvavaleční hry. Hele, zahrajeme si na skopku, jo, běž hledat, běž se třeba schovat a pokud tě najdu, tak se nestane nic. Ne, tak vyluxuješ celou kuchyň a celý obývák a pokud vyhraješ ty, tak ti koupím nějakou hru do 2000. Bereš? Dobře. Tak jo. Takže, 1, 2, 3, 4, 5, 6. -51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, připěklo, zapěklo, nikdo s ní sám, nebo nebudu srát. Už jdu. Ne, někde určitě v tom svém pokoji. Jak by se tak mohl schovat? Tady není. Není nahoře zase. Je dobrý, je to vyplý. Není za starý, jo, doufám, tady taky není. Co by se mohl schovat? V koupelně? Není v hajzlu? Ne, v hajzlu není. Taky ne, do lednice by se asi nevešel, on je tlustý. Jdem se kouknout ven. Alíko, viděl to? Neviděl? Ne, škoda. Doufám, že nikde nešel do lesa. To asi ne, to hrajeme jenom po baráku. Sakra, tak já už jsem to našel, já jsem to prohledal celý. Nic za tebe vidět, no tam by se taky nevešel. Zkusím se ještě kouknout nebo potkej, tady má několik věcí. Buď tam tady taky není. Tak, co to je? Hardcore porno. Co to? Já ho zabiju. A on má i... Má farmíku, má to 49. Jak si to mohl koupit? Takže tady byly ty 2000, který mi schází. No jo, až ho najdu, kde je. Ta skříň. No, tady jsou nějaké věci. Samozřejmě černý. Nenápadnej, co? Ahoj! Jak mi tohle vysvětlíš, ty parkante? Pojď sem! Pojď sem, já ti dám nějaký hardcore. To chceš ještě bavit, no tady jsi pastí. Zamykám. Už ho pusím. Co si myslíš, že to nebudem vyrazit? Pojď sem. Kde seš? Zamykám, dobře, zapustím. Kde je? A to je zamklý. Dobrý.
děje? Dobře, uděláme to jednoduše. Synku, mám tady pro tebe těch 2000. Já se ti nikdy neukážu a nevíš, kde jsem. Hlavně nechoď dovnitř, nebo mě uvidíš. Tady byl. Tady seď! A mám tě, Svetku. Počkat. Tady budeš. Ne. A tady budeš, ty parkante. Tady zůstaneš.